War to... Stař Bůh. Stavím. Warriors of God, you need not flee before your enemies. Ano. Fight boldly and fulfill your dream of an independent Bohemia. Vašim službám. Vašim službám. Vašim službám mě žádá. Vykonáme vašim službám. Ano. Vašim službám. Ano, pane. Zbraně. Rozumím. Co žádá? Vykonám to. Prague could be swayed and become a powerful ally under my command, Jan Žižka. It's only the zombie Vašim službám. beats the people so. Stař Bůh. Stavím. Ano. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Co po mně žádáš? K vašim službám. Co po mně žádáš? Ano, co po mně žádáš? Ano, již králi. Co po mně žádáš? Co po mně žádáš? Ve jménu Hospodina. Žádáš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Lovím zvěř. K vašim službám. Již králi. K vašim službám. Co po mně žádáš? Co po mně žádáš? K vašim službám. Co po mně žádáš? Již králi. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ve jménu Hospodina. Vašim službám. Ano. Stavím. Ano. Vašim službám. Vašim co po mně žádáš? Vykonám to. K vašim službám. Jsem připravena. Sbírám. Stař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Ano. Žádáš. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Ano. Stař Bůh. Ano. Jsem připraven. Stavím. Žádáš. Stavím. Vykonám to. Co po mně žádáš? Ano. Žádáš. Stavím. Stařbu. Ano. Stařbu. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím. Stař Bůh. Ano. Vykonám to. Stavím. Stař Bůh. Ano. Stař Bůh. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Pravdu. Stavím. Žádáš. stand Stavím. And now we spring a trap. Stař Bůh. Rejoice, Emperor Ziggy. Stavím. We have Jan Žižka right where we want him. He will get away. Let them come. Žádáš. It is high time that another enemy charge was broken against the Wagenborg. Stavím. Co Jsem žádáš? připraven. Vykonám to. Budíš. Vykonám to. Ano. Stavím. Vykonám to. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Ano. Stavím.
stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Stař Bůh. Pravdu díš. Stavím, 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 stavím. Co žádáš? Ano. Stavím, stavím. Zdař Bůh, budiš. Stavím. Jsem připraven. Ano. Ano. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Co přikazuješ? Do útoku! Ano. Stavím. Ano. Zdař Bůh, zvěř. Vykonám stavím. Žádá. Ano. Stavím. Stavím, stavím. Jsem připravena. Stavím, stavím, stavím. Stavím, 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 stavím. Zdař Bůh. Čepu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Jsem připravena. Zdař Bůh. Co žádáš? Stavím, stavím. Ano, stavím. Co přikazuješ? Službám. Žádá. Jsem připraven. Dolů. Stavím. Ano. Stavím, stavím. Ano, vašim službám. Přikazujeme. Jsem připraven. Co žádáš? Vykonám to. Ano. Jsem připravena. Stavím, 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 stavím. Ano. Stavím, stavím. Jsem připravena. Ano. Jsem připraven. Stavím zemi. Čepu dřevo. Stavím. Ano, do útoku. Bojujme. Ano. Jsem připraven. Co přikazuješ? Ano, do zbraně. Bojujme. Ano. Stavím. Stavím, stavím. Stavím. Come to wipe us out for good, Jan. Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádá. Do útoku. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Stavím, stavím. Zdař Bůh, stavím. Ano. Zdař Bůh. Žádá. Vykonám to. Robím dolů. Zdař Bůh. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Ano, do zbraně. Služba. Přikazuje. Ano, ano, pane. Do zbraně. Do zbraně. Do zbraně. Bojujme. Co přikazuje? Do zbraně. Ano, bojujme. Co přikazuje? Vašim službám. Ano, co přikazuje? Do útoku. Ano, co přikazuješ? Bojujme. Ano, do zbraně. Do útoku. Vašim službám. Do zbraně. Žádá. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Přikazuje službám. Do útoku. Přikazuje službám. Bojujme. Přikazuje službám. Ano, do útoku. Ano, do útoku. Do útoku. Vašim službám. Ano. Do útoku. Přikazuje žádá. Jménu Hospodin. Ano, co po mně žádáš? Ano, co přikazuješ? Ano, vašim službám. Ano, ano, pane. Do útoku, vašim službám. Jak žádáš, vašim službám. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Vašim službám. Bojujme. Ano, přikazuje. Ano, ano, pane. Vašim službám. Do zbraně. Vašim službám. Přikazuje. Žádáme. Ano. Do útoku. Jsem připraven. Žádám. Dolů. Co přikazuješ? Ano, ano, rozumím, ano. Bojujme, žádám. Ano, vašim službám. Do útoku.
Co přikazuješ? Službám. Bojujme. Ano. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Žádáš. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Ano. Ano. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Vašim službám. Jak žádá. Ano, pane. Ano, rozumím. Bojujme. Tak vidíš. Stavím. Ano. Do zbraně. Služba. Ano, pane. Rozumím. Ano. Vašim službám. Ano. Co po mně žádá? Přikazuješ. Ano, pane. Ano. Služba. Rozumím. Vašim službám. Přikazuješ. Bojujme. Do Tak útoku. vykonám. Stavím. Vašim službám. Ano. Tak Co dolů. žádáš? Vašim službám. Ano, jak žádá. Rozumím. Bojujme. Jsem připraven. Co přikazuješ? Men of all walks of life, Tak grasp your weapons, remember your love for your brothers, and have at your enemies! Ano. Co přikazuješ? Zbraně. Ano. Přikazuješ. Ano, pane. Do útoku. žádá. Ano. Jsem Bojujme. připraven. Vykonám to. Vykonám to. Vykonám to. Vykonám to. Ano. Vykonám to. Jsem připraven. Přikazuješ. Vašim službám. Do útoku. Ano, službám. Ano. Ano. Jsem připraven. Žádá. Vašim službám. Vašim službám. Přikazuješ. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Do útoku. Zbraně. Tak budíš. Ano. Co přikazuješ? Ano. Ano. Bojujme. Vašim službám. Ano. Žádá. Tak stavím. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Žádá. Přikazuješ. Triumph for days, months, even years. But your cause is doomed to failure in the end. Ano. Přikazuješ. Ano. Do útoku. Bojujme. Do útoku. Ano. Ano. Službám. Co Tak přikazuješ? stavím. Ano. Službám. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Žádám. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Vašim službám. Ano, pane. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Vašim přikazuješ. Vašim službám. Vašim službám. Bojujme. Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Jsem připraven. Co žádá? Vykonám to. Ano, Stavím. vašim službám. Žádám. Ano, vašim službám. Ano, pane. Vašim přikazuješ. Ano, jak žádám. Co přikazuješ? Ano. Stařbu robím dolů. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Žádáš. Stavím. Ano. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Ano. Vykonám to. Stavím. Ano. Co žádáš? Robím dolů. Jsem připraven. Stařbu přikazuješ. Co přikazuješ? Ano, bojujme. Ano. Stavím. Budíš. Ano. There's little that we respect about the Lusans, but we cannot deny your superiority on the field of battle. Ano. Co přikazuješ? Službám. Do útoku. Ano, bojujme. Bojujme. Zbraně. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Službám. Ano. Službám. Ano, rozumím. Žádá. Připraven. Ano. Co Ano. přikazuješ? Stavím. Službám. Ano. Ano, službám. Žádá. Rozumím. Ano. Službám. Do zbraně. Přikazuješ. Do zbraně. Ano, pane. Jsem připraven. Přikazuješ. Službám. Žádá. Yen Shishka, your scourge, O Lord, come to punish us for our pride and earthly sins. Jsem připraven. Stavím. Přikazuješ. Službám. Přikazuješ. Ano. Přikazuješ. Do zbraně. Žádá. Stavím. Ano. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano. Jsem připraven. Co přikazuješ?
Vašim službám. Ano, co přikazuješ? Vašim službám. Start Bůh. Jsem připraven. Pravdu díš. Vykonám. Stavím. Ano, co přikazuješ? Žádáš. Ano, co přikazuješ? Ano, vašim službám. Co přikazuješ? Ano, co přikazuješ? Vašim službám. Ano, bojujme zbraně. Ano, ano. Stavím. Ano, vašim službám. Ano. Rozumím. Co žádáš? Robím v dolu. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Přikazuješ? Vašim službám. Touto zbraně. Službám. Pravdu díš. Stavím. Žádáš. Stavím. Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano. Vašim službám. Žádáš. Bojujme. Přikazuješ. Žádáš. Do zbraně. Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Jsem připraven. Stavím. Start Bůh. Stavím. Žádáš. Stavím. Ano. Ano. Přikazuješ. Bojujme. Do zbraně. Ano. Vašim službám. Ano, co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Vašim službám. Vašim službám. Ano. Ano. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Start Bůh. Stavím. Co přikazuješ? Co žádáš? Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Jsem připraven. Stavím. Ano. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Start Bůh. Ano. Co Jsem přikazuješ? připraven. Stavím. Start Bůh. Vašim službám. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Do útoku. Ano. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano. Vykonám. Ano. Žádáš. Ano. Stavím. Ano, pane. Jsem připravená. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Žádáš. Ano, vašim Ano. službám. Štěpu dřevo. Stavím. Ano. Start Bůh. Žádáš. Žádáš. Ano, rozumím. Start Bůh. Jsem připraven. Přikazuje. Ano, pane. Žádáš. Stavím. Služba. Zbraně. Jsem připraven. Pravdu štěpu dřevo. Stavím. Ano. Do útoku. Žádám. Stavím. Ano. Jsem Co připraven. přikazuje? Ano. Start Ano, Bůh. vašim Žádám. službám. Co přikazuje? Co přikazuje? Ano. Ano. Jsem připraven. Co přikazuje? Ano. Stavím. Ano. Do zbraně. Ano, služba. Do Jsem útoku. připraven. Ano, služba. Jsem Bojujme. připraven. Co přikazuje? Ano. Start Bůh. Co přikazuješ? Do zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Do útoku. Jsem připraven. Ano, do útoku. Start Bůh. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Službám. Co přikazuješ? Ano. Stavím. Rozumím. Co přikazuješ? Službám. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Jsem připraven. Službám. Ano. Co přikazuješ? Bojujme. Do zbraně. Start Bůh. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Službám. Do útoku. Zbraně. Ano. Start Bůh. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Bojujme. Jak žádá. Službám. Žádám. Stavím. Ano. Ano, pane. Službám. Ano. Do útoku. Žádám. Stavím. Ano. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Jsem připraven. Ano. Do Ano. útoku. Stavím. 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 Ano, pane. Žádám. Ano. Do zbraně. Připraven. Rozumím. Žádám. Ano. Bojujme. Do útoku. Žádám. Přikazuje. Služba. Ano. Start Bůh. Vašim službám. Bojujme. Jsem připraven. Žádá. Jak žádá. Ano, pane. Jak žádá. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádá. Rozumím. Jak žádá. Rozumím. Ano. Start Bůh. Vašim službám. Ano. Přikazuje. Služba. Do útoku. Jsem připraven. Přikazuje. Start Bůh. Služba. Žádám. Stavím. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Vašim
připraven. Stavím. Ano. Do zbraně. Bojují do zbraně. Ano. Vašim službám. Žádá. Ano. Ano. Vašim službám. Žádá. Stavím. Přikazuje. Do útoku. Tak půl. Přikazuje. Do zbraně. Ano. Službám. Ano. Stavím. Stavím. Přikazuje. Do útoku. Do zbraně. Přikazuje. Ano. Ano, pane. Ano. Přikazuje. Vašim službám. Bojujme. Do útoku. Ano. Vašim službám. Bojujme. Žádá. Stavím. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Bojujme. Ano. Vašim službám. Jsem připraven. Přikazuje. Vašim službám. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Ano. Do zbraně. Do Ano. zbraně. Jsem připravena. Jsem připraven. Vašim službám. Stavím. Ano, Jsem připraven. Startu. jsem připravena. Vykonám to. Stavím. Ano. Vašim službám. Do zbraně. Ano. Budíš. Žádá. Stavím. Přikazuje. Ano. Jak žádá. Jsem připraven. Stavím. Ano, službám. Přikazuje. Službám. Žádá. Vykonám to. Stavím. Rozumím. Ano, pane. Žádá. Ano. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Žádá. Co přikazuje? Bojujme. Ano. Stavím. Vašim službám. Přikazuje. Jak žádá. Službám. Do útoku. Co Jsem přikazuje? připraven. Ano. Žádá. Budíš. Žádá. Ano, pane. Co Žádá. přikazuje? Ano. Ano. Vašim službám. Ano. Vašim ano. Co přikazuje? Rozumím. Ano. Jak Žádá. žádáš. Stavím. Rozumím. Služba. Ano. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Ano. Vašim službám. Ano. Startu. Stavím. Bojujme. Ano. Rozumím. Ano. Služba. Žádá. Stavím. Služba. Ano. Služba. Bojujme. Startu. Služba. Žádá. Stavím. Přikazuje. Ano. Startu. Přikazuje. Služba. Bojujme. Bojujme. Přikazuje. Ano. Ano. Přikazuje. Bojujme. Ano. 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 Stavím. Služba. Startu. Ano. Jak žádá. Ano. Rozumím. Vaši přikazuje. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Bojujme. Do zbraně. Žádá. Vašim službám. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Ano. Jak žádá. Stavím. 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 Co přikazuje? Rozumím. Žádá. Ano. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Ano, pane. Jak žádá. Rozumím. Do zbraně. Ano. Budíš. Jsem žádá. Ano. Startu. Stavím. Rozumím. Ano. Službám. Ano. Službám. Ano, pane. Žádá. Vykonám to. Opravuju. Stavím. Startu. Stavím. Rozumím. Žádá. Vašim službám. Ano. Jak žádá. Vašim službám. Co přikazuje? Ano. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Ano. Co přikazuje? Rozumím. Žádá. Připraven. Ano. Ano. Rozumím. Rozumím. Startu. Opravuju. Ano, opravuju. Přikazuje. Žádá. Co žádá? Opravuju. Ano, pane. Ano. Rozumím. Žádá. Ano, pane. Ano. Co přikazuje? Službám. Žádá. Do útoku. Jsem připraven. Stavím. Žádá. Vašim službám. Ano, pane. Vašim službám. Do útoku. Ano. Co přikazuje? Rozumím. Ano. Jsem připraven. Opravuju. Startu. Opravuju. Jsem připraven. Co přikazuje? Ano, Žádá. Stavím. Ano. Stavím. Vašim službám. Ano. Do útoku. Vašim službám. Žádá. Opravuju. Ano. Ano. Co přikazuje? Ano. Vašim službám. Ano. Ano, pane. Vašim službám. Stavím. Ano. Jsem připraven. Startu. Stavím. Budíš. Jsem připraven. Stavím. Bojujme. Startu. Stavím. Přikazuje. Vašim službám. Co přikazuje? Rozumím. Bojujme. Vašim službám. Ano. Do útoku. Ano. Službám. Co přikazuje? Službám. Do zbraně. Ano. Přikazuje. Ano. Žádá. Stavím. Jsem připraven. Prager insurrection is at an end. These Ultraquists had better rejoin our ranks. Stavím.
Žádám. Ano. Prague is mine thanks to you, Jan Žižka. I will be your loyal friend in this conflict. Jsem připraven. Ano. So long as it Ano. Ano. Jsem připraven. Službám. Co přikazuje? Službám. Ano. Ano. Co přikazuje? Službám. As I hear these tidings from afar, I finally realize how Stavím. bitter Rozumím. truth. Ano, pane. Only Bohemians can defeat Bohemians. Přikazuješ. K vašim službám. Ano. K vašim službám. Ano. Ano. Stavím. Vašim Co službám. přikazuješ? Stař Bůh. Budíš. Pravdu díš. Ano. Vašim službám. Žádám. Stavím. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Co přikazuješ? Jsem připraven. Attack an enemy now. Ano. Vašim službám. Ano. Stavím. Ano. Ano, pane. Rozumím. Rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Stavím. Vašim přikazuješ. Ano. Rozumím. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Připraven. Budíš. Ano. Ano, pane. Rozumím. Jan Žižka's invincible army approaches the walls of Pulzenia. Ano. The town will surely be lost before připraven. our knights could hope Žádám. to arrive. Ano. Žádáš. Vykonám. Ano, Stař pane. Pravdu díš. Stavím. Žádáš. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím. Vašim službám. Přikazuješ. Jak žádám. Ano, pane. Jdou do zbraně. Přikazuješ. Ano. Jdou do zbraně. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Jdou do Jsem připraven. Stavím. Vašim službám. Žádáš. Budíš. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. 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 Ano. Stavím. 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 Stař Bůh. Žádáš? Ano. Žádám. Vykonám. Stař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím. Stař Budíš. Jsem připraven. Rozumím. Žádám. Ano. Vykonám. Ano. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stař Bůh. Stavím. Pravdu díš. Ano. Šéfu dřevo. Jsem připraven. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Rozumím. Žádám. Bojujme. Žádá. Jsem připraven. Jsem připravena. Stavím. Žádá. Stavím. Stavím. Co žádáš? Not forth, bold Pragas! Jsem Give připraven. a bloody death to Jan Žižka's enemies! Ano. Jsem připraven. Ano. Budíš. Stavím. Ano. Ano. Jsem připravena. Žádá. Budíš. Ano. Pravdu. Ano, pane. Jdou domů. Bojujme. Zbraně. Bojujme. Ano. Jdou domů. Stař Bůh. Stař Bůh. Budíš. Ano. Jsem Jsem připravena. připraven. Ano. Vykonám. Jsem připraven. Stař Bůh. Žádá. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Ano. Jdou domů. Vašim službám. Ano. Jsem připraven. Vykonám to. Robím dolů. Žádám. Ano. Vykonám. Budíš. Ano. Budíš. Ano. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Žádá. Bůh. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Ano. Stař Bůh.
žádáš? Ano. Vašim službám. Bojujme. Zbraně. Jsem připraven. Co žádáš? Stavím, jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Jsem připraven. Ano. Žádám. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Žádám. Jsem připraven. Žádáš. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Ano. Žádáš. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Žádáš. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Zdař Bůh. Stavíš. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Jsem připraven. Co žádáš? Jsem připraven. Žádáš. Stavím. Jsem připraven. Co žádáš? Ano. Jsem připraven. Zdař Bůh. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Jsem připravena. Zdař Bůh. Stavím. Vykonám to. Jsem připraven. Pravdu díš. Žádáš. Šépu dřevo. Vykonám to. Stavím. Žádáš. Ano, pravdu stavím. Jsem připraven. Ano, pravdu. Vykonám to. Ano, pravdu díš. Ano. Bojujme. Jsem připraven. Ano. Ano. Žádáš. Stavím. Jsem připraven. Ano. Ano. Žádáš. Stavím. Ano. Zdař Bůh. Ano, jsem připraven. Ano. Ano. Bojujme. Do zbraně. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Do zbraně. Do útoku. Ano. Stavím. Bojujme. Ano. Jsem připraven. Jsem připravena. Stavím. Ano, pán. Ano. Rozumím. Ano. Stavím. Vašim službám. Do zbraně. Přikazuje. Bojujme. Ano. Přikazuje. Bojujme. Do zbraně. Jsem připraven. Stavím. Ano. Přikazuje. Ano. Bojujme. Žádá. Bojujme. Ano. Jsem připraven. Bojujme. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Jsem připraven. Žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Ano, pane. Ano. Vašim službám. Ano, pane. Ano. Ano. Žádá. Jsem připraven. Zbraně. Stavím. Stavím. Ano. Zbraně. Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Ano. Žádá. Jsem připraven.
stavím. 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 Ano, do zbraně. Přikazuje. Vašim službám. Ano, ano, jsem připraven. Startuji. Stavím. Ano, bojujme. Zdař Bůh. Stavím, stavím. Službám, pan žádá. Do útoku. Přikazuje. Do útoku. Službám. Ano. Vašim službám. Ano, pan. Ano, žádá. Do Žádá. zbraně. Jsem připraven. Stavím. Službám. Ano, ano, pane. Přikazuje. Službám. Do útoku. Ano, vašim službám. Do zbraně. Žádá. Staví. Startuji. Ano, přikazuje. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Ano, Do zbraně. Bojujme. Ano. Vašim službám. žádá. Ano, do zbraně. Do útoku. Vašim službám. Do útoku. Stavím. Jsem připraven. Stavím, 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 stavím. Přikazuje. Do zbraně. Ano, vašim službám. Přikazuje. Bojujme. Žádá. Ano, službám. Do útoku. Jsem připraven. Ano, Přikazuje. Vašim službám. Do útoku. Přikazuje. žádá. Ano, Pravdu, ano, žádá. do útoku. Přikazuje. Ano, žádá. Startuji. Stavím, ano, Ano, do zbraně. Ano. Bojujme. Přikazuje. Žádá. Do zbraně. Ano, rozumí. Žádá. Ano. žádá. Přikazuje. Služba. Bojujme. Ano. Žádá. Do zbraně. Připraven, žádá. Stavím, stavím. Služba. Žádá. Do útoku. Ano, Ano. stavím, Ano. stavím. Přikazuje. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Žádá. Jsem Ano, připraven. stavím. Ano. Startuji, stavím, ano. Stavím, žádá. Stavím, jsem připraven. Stavím, Přikazuje. Ano. Do zbraně. Co přikazuje? Do útoku. Do zbraně. Ano. Co přikazuje? ano, Vašim službám. Do útoku. Co přikazuje? Služba. Ano, pane. Rozumím. připraven. Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. žádá. Stavím, startuji, stavím, stavím. Ano. Do útoku. Přikazuje. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Ano. Do zbraně. Ano. Do zbraně. Stavím, stavím, Ano. Do zbraně. Do útoku. startuji, ano. Stavím. Jsem připraven. Sigismund has left the arrogant citizens of Bolzenia to a grim fate. Shall we be merciful, like the lion to the mouse, or vicious, like the eagle on Sigismund's banner? Bohemia is now free of foreign emperors, dogmatic clerics, and wretched invaders. Whose dream is complete at last.